Ludmila vás vítá na mapě Bergland. Posledně jsme přestali tady sklízení té slunečnice, tak si hned pustíme kombajn, ať to dosklízíme. Je to pole docela velký a tadyhle do kopce, tak jsem měla fakt úplně obavy, že ten kombajn otočím na kola, s kolama nahoru. Nestalo se, kombajn je docela stabilní, akorát je horší s tím odvozem, protože i když mám ten traktor docela silný, tak má co dělat to tady utáhnout. Podíváme se, co nám tam dělají zvířátka. Já jsem si říkala, že tamhle jsem postavila jedno silo, mám pocit, že by mělo brát trávu. Taky, ten seník se mi tam zdal docela velký. Tak zkusíme tadyhle posíct něco málo. Já si myslím, že ta tráva už je, že by se mohla tadyhle ten kousek, kašak to tam máme, no. Tamhle vyjedeme s tou cisternou, jo, takže dáme jim vodu, no, oni moc nepotřebujou, takže já s tou cisternou vyjedu a dáme si ji tamhle na stranu. Tamhle bychom se otočit mohli potom, nebo když bude nejhůř, tak zajedu dovnitř, do té prodejny. Tadyhle si zapojíme zpátky ten sběrák a vezmeme tady kousíček té trávy. Ovečkám dáme, i když se pasou, tak stejně. Ježiškam, já to zase jedu. No vidíte, soustředím se na to, jak si s váma krásně povídám. A už se zase kochám krajinou, jak je mým dobrým zvykem. Tak, tadyhle máme takhle zaparkovaný ten sběrák. Tak si ho hned vememe a tam kousíček teda posečeme. Tak, až abych nejela zase na druhou stranu. Jo, tadyhle tam potom najedeme dovnitř. Takže nejdříve si přeskočíme takhle plot jako laňka a ježišmarja, ten je špinavý, no fuj, já to tam budu muset potom dojet někam umejt. No takže ukaž, jak to tam máme rozdělaný, rozptyl pokosu, to tam máme dobře, spustíme a zapneme a kousek, jo, je to dobrý, a kousek posečeme, nepojedeme až na doraz, tam se nám potom to špatně, tadyhle bychom mohli, jo, tadyhle to teda vypneme, takhle se otočíme a mohli bychom tadyhle posíct to, co jsme tu nechali poslední, ať nám to tady nestraší. Takže to tadyhle takhle vememe. Já si myslím, že jo, že nám to veme i tu starou trávu. A uvidíme na zkoušku, jestli to bude lepší takhle dál od toho plotu. Protože ono nám to opravdu tadyhle neveme. Já to teda objedu dokola. My jsme to měli trochu. Jo, kam to jedu? No, tak já už to takhle nechám. To chceme jenom pro ty ovce a vyzkoušet to silo, jestli to bere trávu. Tak počkej, já to zkusím takhle pustit. Jo, hele, on přestal pracovat, co si to dovoluje? No, teď je na půlce
louky, že by nebyla ta tráva ještě tak vyrostlá, ale mě to ukazovalo, že už se může sklízet. Já to vemu teda tadyhle. Možná, že to tady necháme stát. A když tak si popojedem. Já ji tady teda takhle nechám. A kašat se nemusíme přepínat. Pohyb nám jenom prospěje. No hele, ukazuje mi to připraveno ke sklizni. No. Akorát tam nemáme žádný bonus, protože borat to nebudu, ale až to příště poseču, tak to pohnojím. Dáme tam vápno. Tak, tady si zase přeskočíme plot. No hele, nepřeskočíme, protože je tam roští. Tak to zkusíme tadyhle. Jo. Tak. A zajedeme tam, doufám zase, že tady je to docela... Udělali to ousky, ten vjezd. No, já jsem vlastně říkala, že by jsem se mohla dát nějaký menší... Jo, hele, projela jsem. Takže dobré. Tak a tadyhle sebereme teda, co jsme si posíkli. Aby jsme vyzkoušeli... Jo, hele, já tam mám zase 100% tu kukuřici. Tak já se tam na ní vrátím. A pak se vrátím sem k ovečkám. Tak, jakož tadyhle tu takhle couneme, ať nám to potom veme celý, jo. Já zkusím ty ohradníky vyrušit, ale to je zásah do mapy a to se mi teda fakt nechce. A nebo mě ještě napadlo, že bych možná tu louku udělala jinde, tohle zvorala na pole. Jo, nezvorám, protože já se tam nedostanu kombajnem. Takže to necháme takhle, jak to je. Tak, no, tadyhle to taky zůstala hromádka od posledka, ale tam já se asi s tím sběrákem nedostanu. To je tak vzít si nějaký košík a dojít to sebrat ručně. No nevím, jestli by to šlo. Možná, že jo. Tak, tadyhle si dojedeme k té sekačce a dojdeme tam na tu slunečnici, ať nám tam ten kombajn nezahálí. Tohle to nechvátá, protože ovce mají co žrát. Nebo papát, nebudu. I když je to zvíře a zvíře žere, ale je to takový... Se mi to nelíbí, pro ovečky se hodí, že papají. Tak, necháme to teda tady stát. Já vůbec nevím, kdyby mi to vzal pomocník, tak já bych ho pustila, ale proč mi, no hele, nečekaně přestal pracovat. Tak nic, přepneme se. Jo, takže já s ním asi tamhle dojedu, protože to máme zase rouru dovnitř. Nechce se mi do té slunečnice moc výjíždět. Já to potom vemu tamhle nahoru a obseču to teda ze zhora, když už jsem tady. A možná, že to bude lepší tím kombajnem tam couvnout, protože ten vlek tam má opravdu co dělat. Tak, ukaž. Tak, to vysypeme. A vezmeme to potom ten kombajn nahoru, jestli tadyhle už by nám mohl jezdit dobře, protože už to není takový kopec jako tady. A já fakt musím promyslet, co na tohleto pole dám. Uvidíme. Teď
se nám to pěkně sype, vidíme i to tadyhle vlevo v tabulce, jak nám to ubejvá, tak je to dobré. A my teda pojedeme tady nahoru a to pole si když tak ještě obsíkneme tamhle kolem toho zábradlí, tam vlastně je, tam je silnice a tam už je zábradlí. A nevím, jestli by se ten kombajn tam otočil. Uvidíme, až tam dojedem. Tak, tamhle nám stojí traktor, tam jsem porážela ty stromy. Zatím to tam necháme, stromy ty tadyhle už máme pryč, ty nám nepřekážejí. A hele, on by se nám tam možná otočil, kombajn, ale nejsem si jista takhle z dálky, jestli tam není ten okolo té silnice to zábradlí. Tak uvidím, až tam dojedem. Jo, tam se nám špatně otočil, to už vidím. No, tady to vypadá v tom kombajnu docela dobře. Je to zase úplně jiný pohled než z toho traktoru. Jo, hele, tady by se nám ještě otáčel. Tak já to tady takhle vemu. Tady nám to nevzal, protože tu byly stromy. A teď by nám to vlastně už měl vzít. Uvidíme, já to tady takhle vemu. No, to zábradlí, to je tamhle až dál. On by se nám mohl tadyhle otáčet. Já to zkusím. Tadyhle ho pustím na pomocníka. A jo, hele, on se nám... No, to je jedno, já to potom, když tak vemu v obráceně. Dojdeme se tam podívat na tu louku. Protože potřebujeme tu trávu, aby jsme mohli sbírat. Nevím, proč mi ten pomocník... Jo, pozor, jo, já nemám zapnutou sekačku. Takže zapnout. A jedeme. Ono, kdybych možná vzala, tohle sekačka jenom, ale já tam mám ještě vlastně, že tam můžu zapojit za to vlek a rovnou to, jenže pak musím zase to přepojit, že jo, musím odpojit a ne jezdit se sekačkou tam přes ten úzkej. Tak ukaž, veme nám to pomocník, ale neveme, to je divný, asi je to málo. Tak se nedá nic dělat. Tak si to tady takhle posečeme sami. No, tohle to teda zrovna nechci, aby tady zůstávaly tyhle cancoury, protože to potom zaroste a není to... Pak to schníje, pak je to takový... Mohly by se ty ovce z toho nafouknout, když ta tráva schníje, anebo dáte mokrý seno, většinou se nafouknou králíci. Ale myslím si, že se nafouknou i ovce z toho. No hele, a tadyhle je zase, to je to, co jsem říkala, na druhé straně, tak to vypneme a vememe to zase takhle, aby jsme to starý posekli. Tak, to zapneme a objedeme to, jo, poseče toto starý, tak je to dobrý. To sebereme, to posečený, tadyhle to, co jsme dali, ale opravdu celou tu louku sít nebudem. Necháme to takhle zase a otočíme to z téhle strany, no. No, napojíme to tam, kde jsme začali a sekačku zatím odstavíme.
sebereme tu trávu, kolik tam máme ty slunečnice, 34% to tadyhle ukazuje v rámečku. Tadyhle to bychom mohli dát pryč, to nepotřebujeme. To sebereme, jestli nám to veme to silo, co jsem tam nepostavila vedle té sušičky, ale myslím si, že by to mohlo vzít, protože je tam psáno, že to bere všechny plodiny. Tráva je u mě taky plodina. A když ne, tak to prodáme a postavíme tam ten seník. A musíme vyvést ze sušičky to seno, protože by se nám to nesušilo, máme to plný. No, takže tadyhle jsme vlastně začali sbírat, takže to tady necháme, já ji takhle složím, dám ji na stranu. Tak, 40, jo, tadyhle bychom teda mohli začít sbírat. Já si myslím, že to, tak, co jsem si nezapla, spustit, aha. Já si myslím, že to stačíme objet, než nám to tam poseče tu slunečnici. Uvidíme. Ono se nám to tam obrací určitě na krátko, jak jsem tam pustila pomocníka. Takže to tam tolik nepřibývá. A uvidíme, no. Tady ta oplocená louka není žádná sláva, no. Jako kdyby to byl, jo, já by jsem se mohla, no jenže ono to napadlo mě, že by jsem se mohla postavit kravín, aby se tu pásly krávy, ale oni se mi tady pást nebudou mimo, vlastně zase, když je to tam kolem kravína, oplocený, tak oni se nedostanou dál. Takže budeme muset vymyslet něco jiného. Říkám, úplně nejlepší by bylo, kdyby to nebylo oplocený. Dostaneme a určitě, kolik tam toho zůstalo. Jo, sebrala to docela. Tak já si takhle hodně najedu, aby jsem to sebrala hned od začátku. Tamhle nám to zůstalo a ukaž, tadyhle vemu takhle ty to a tadyhle se vrátím takhle. Tak. Tak, to bychom mohli už sebrat. No, to říkám, že nám to vyjde, než se nám naplní ten kombajn. No a máme listopad, on bude konec listopadu, takže my tam budeme mít mrtvo, tam se nebude nic sít, nic se nebude sklízet, takže my si aspoň připravíme ty pole, který vememe tohle, jo, tohle vememe, tak je to dobrý. Ty pole, který ještě nemáme, tak si je připravíme a uvidíme, co dál. Musím to promyslet, aby jsme nestáli, no. Když tak sklidím tu louku, potom a navozím ji do toho sila, to uvidíme. No hele, slunečnice dole 70%, tak je to fajn, že to stihneme.
Ani se tam nejdu radši podívat na ten kombajn, co nám tam dělá za hrůzu, ten pomocník. To budu koukat, až se tam dojdu podívat. Ona, když bude mrtvá sezóna, potom na sklizeň a na jakoukoliv polní práci, tak možná se podívám, jak to vypadá třeba s cukrovarem, protože tam mám sklízený plno cukrový řepy, mám v tom jednom silu. Vlastně od oveček bychom měli mít vlnu, ale nevím, kam se nám teda schromažďuje zatím. Oni jsou to ovečky, já vlastně jihňata jsem koupila, tak ty vlnu dávat ještě nebudou. Ale něco vymyslíme. Abyste se moji návštěvníci a kamarádi, který sem chodíte, abyste se měli na co dívat. No hele, bude to akorát. Takže já to takhle dojedu, tu řádku, protože budu muset z téhle strany vyjet. No, tadyhle to fakt udělali opravdu na doraz. Kolik? 83%, tak to se stačím ještě otočit. Tadyhle taky takový kousek vzít. Jo. Jo, tadyhle taky. Aha. Ukaž. Vyjde nám to. Vyjde. Možná. Uvidíme. Ať nám to tam nestraší. Hele, nevyjde. Takže já se na to vrátím. Tak. Chvíle zapnout. Jo. No, a tadyhle bych teda měla už vyjet. A zajet, počkej, zajet do toho sila. Uvidíme. Tak, tamhle máme. Takže tadyhle vypnout a zvednout a tadyhle máme to druhý, to je silo. To nechceme a uvidíme. Hele, bere to trávu, takže skvělý úplně. Takže se můžeme navozit tu trávu. A teď bychom měli ubrat, já tam nebudu muset vykácet ještě ten strom, protože se tam nebudu, no hele, tam se nebudu obracet. Takže já budu muset, ukaž, obrátím se tam za tím stromem, tam bych mohla, ale já to radši tady ještě takhle couvnu. Jestli mi to vyjde. Vyšlo. Tak. A ježiš, tady je to takový, jo, tam vykácem ještě ty stromy, já si tam udělám místo. Já musím tadyhle ubrat to seno, protože my máme, když se podíváme, tak my máme, no hele, když bych tam vozila trávu, tak nám už se to nesuší, protože to máme plný. Takže já musím zahájit plnění a ubrat seno, spustit. A teoreticky by to mělo vzít i to silo, to seno. Uvidíme, zkusíme. Slunečnici už máme plnou, tak já si to sem takhle jenom postavím. Jo, bude to brát i to seno. Takže já jdu nejdříve na tu slunečnici. Jo. Takže to
Tu máme plnou a ukaž, co nám to tam dělá. No, tamhle to budu muset pojezdit. Takže já se překlikám do sběráku, jasně, aby mohl ten kombajn jezdit. Tak no, tady má co dělat věc, no. Co se dá dělat? Tak, už nám to jede. Tak, tady to teda vysypeme, necháme ho otočit a dorazíme tamhle ten konec. Tak, ukáž. Jo. No, takže jinak to bude dobrý. A no, já jsem dala pomocníka, tak on se mi spustil, to nevadí. Já tam ještě zkusím. Já vyložím to seno. A necháme si teda tohle silo jenom na vození sena tady z té sušičky, než nám to vyloží, já se tam podívám. No hele, tak to bude dobrý, protože se nám zase ta tráva už bude sušit. Tady to máme vymyšlený dobře teda. Do sušičky navozím trávu a když budeme mít plnou kapacitu sena, tak to seno převezeme jenom tadyhle ten kousek. Takže já akorát musím tadyhle opravdu ještě dovykácet ty stromy, aby jsme tu měli prostor, protože tam budu odstavovat určitě tu vodu. A až ji vyprázdním, tak to nějak vymyslím jinak. No, takže to zatím tady necháme stát, to víme jak. Ovce máme nakrmený. Kombajn. Kombajn si takhle vypneme a opravíme tadyhle ten kousek. A pro dnešek se rozloučíme. Předtím bylo to videjko hodinový, to si myslím, že bylo docela možná i únavný koukat, ale mně to vůbec nepřišlo, že to bylo hodinu. Nějak mi to uteklo a bylo tam hodně práce. Takže dneska to uděláme jenom takhle kratší a možná, že ještě to budeme v příštím videjku dodělávat. Uvidím tu slunečnici, budeme určitě orat tohle pole, kameny sbírat. Stáhla jsem si mod na sbírání kamene, jak tomu říkám, kamenožrout. Nechám tam i ten původní, protože ten má navýšenou kapacitu, ale má asi 6 metrů jenom, nebo do věsliné míň, a tenhle ten má 9 metrů, takže bude mít velký záběr, ale zase má menší kapacitu. A já jsem ho zkoušela navýšit a zatím jsem se tam k tomu nějak nedokopala, aby se mi ta kapacita navýšila. Takže tam, když tak pustíme ty kamenožrouty dva, vyzkoušíme, ale až to pole bude zoraný, ukaž, nebudu se tam muset vrátit. Ne, tam jsem to sebrala. A hele, pozor, jo, tady už je, no, tady už je zábradlí. Já jsem tam tím posledním zubem v té liště najela. Ještě, že jsem nenajela na zábradlí zase, jak já to dovedu, dělat samý výtržnosti. A neotočila jsem ten kombajn. No, takže já dojedu asi tamhle dolů a pak ho pustím v obráceně rovně, ale nechám ho tam stát a videjko ukončím.
Ono je to ještě pěkný ten, ale to už bych nemusela dávat do videa. Spíš se podíváme na tu orbu, na tomhle tom velikánskom poli a na ty dva kamenožrouty, jak nám ty kamení, jak nám to kamení bude sbírat. Takže já ten kombajn tady takhle nechám. Já ho vypnu. Tak. A pro dnešek se s váma, přátelé, rozloučím. Byla jsem tu opět s váma opravdu ráda a budu se těšit, že mě tady zase navštívíte. Dáte mi tam paliček nahoru nebo i dolů, když se vám to nelíbí. Napište mi do komentářů, ať vím, že mě navštívíte. Budu se moc těšit a mějte se krásně. To vám přeji, Ludmila.